Když člověk vše ztratí, co mýval tak rád. Děvče, když přítel mu vzal, jen číše mu zbývá, jež prosta je zrad. A zpěv, jež slýchával, číš poslední, dřív než se rozední, si ještě vína dej a pak jdi spát. Tu poslední číš kertům pozvedni a nech se vínem v sny ukolébat. Až osud rozhodne, bys vína zřekl se, jež bylo ti vším. Tu poslední číš kertům pozvedni a prázdná pukne pak se srdcem tvým. Víte, pane vrchní, že tahle ta písnička je z nejstarší české filmové zvukové komedie C.A.K. Polní maršálek. Mm. A víte vy, z čeho pijeme? Z největších obřích číší na světě. Mm. A vy, pane vrchní, vy jste nejsympatičtější ze všech vrchních, které jsem poznal. A vy... Vy jste tu zase nejčastější host. No, ale teď je nejvyšší čas, abych šel nejspíš otevřít. Světlo, prosím. Dobrý večer, vážení a milí. Dobrý večer, vážení přátelé. Dnes bychom si přáli, abyste se v naší kavárničce cítili opravdu co nejlépe, protože dnes by tu všechno mělo být nej. A začneme přímo světově. Víte, pane vrchní, která z českých filmových hereček se ve světě nejvíc proslavila? Byla hvězdou už v němém filmu. Ta vám hrála například v Praze ve filmu s Vlastou Buriánem a vedle toho točila se světoznámým filmovým režisérem, mistrem hororu Alfredem Hitchcockem. Dokonce hrála i v jeho prvním zvukovém filmu. Točila ve Vídni, v Berlíně, v Londýně, ve Francii, v Paříži. No a nakonec si vzala jednoho z nejslavnějších boxerů své doby, Maxe Schmelinga. Moment. Víte, o koho jde? Prosím. To je pro mě? Prosím. Růžové psaníčko od vás? Ano, správně, pane vrchní, správně. Anny Ondráková, ve světě známá jako Anny Ondra. Jak mám dělat, podle všechny.
Tak, a teď udeřím já. Kam? Spíš jak. Udeřím na vás otázkou. Jestli pak víte, který český herec vytvořil nejvíce filmových rolí v českých filmech? Já vám napovím, že jich bylo přes 300, proti němu takový Chaplin natočil 1/3. A Vlasta Burian něco přes 1/10. A to ještě není všechno. Tento herec má v určitém filmovém oboru dnes nejslavnějšího syna. Jak to myslíte? Takto. A, zlatá obálka. Zlatá obálka. Aha, tak to jo. To je přece Zlatý Oscar, nejvyšší ocenění americké filmové akademie, kterého dostal za kostýmy k filmu Amadeus. Syn herce s rekordním počtem filmů. Který se jmenuje stejně jako otec, Theodor Pištěk. Hej se, Emanku, my teďka budeme příbuzný, ale mě trápí těžce jedna otázka. Blub. Máš mě rád, hochu? Ložo? Tebe? Vždycky! No, vždycky. Tak je to dobrý. Ty již upřímnost je mi vždycky na ně všecko. Upřímnej bych člověku. Ložo, to mě neznáš. Kvůli tobě já se odřeknu světa. Ložo, jak já se odřeknu světa, to hádej. Ložo, hádej! Já se dám podat. Víš co? My necháme všeho a prchneme do Ameriky. Jo. Ale pod pláštěm černý noce. Platí. Ale stará, víš? Stará, ta bude koukat, jak to šlo hladce, víš? Jo. Žádná hamba na Šefelínu prot. Nic nesměřuje k jeho ponížení, všecko jenom k jeho povýšení. Dej mi Tak to byl Theodor Pištěk a s ním jeden z nejdelších českých komiků Jindřich Plachta. A propo, pane Vrchní, víte, který je současný nejdelší český komik? Já vám napovím, měří 191 cm. Prosím. No, to jsem zvěděl. Ano, tak to je on. Vážení přátelé, dovolte, abych mezi námi přivítal humoristu, fejetonistu a komika Bedřicha Zelenku. Dobrý večer, pane Zelenko. Vítám vás. Prosím, posaďte se. Doslechli jsme se, že pijete červeného vavřince, takže prosím, malá pozornost podniku. Prosím. To je skutečně malá. Pane Zelenka, prosím vás, jaká je vaše původní profese vlastně? Tak já jsem vyšel z privátních poměrů. Můj otec měl v Kralupech obchod, konfekci, tak mě dal na obchodní akademii, jo. No jenomže, já jsem myslím, že to jakž tak absolvoval, ale mé srdce tehdy fandilo různým jiným věcem, jak to tak bývá v mládí, že jo. No tak já jsem strašně měl rád poezii, rád jsem recitoval, měl jsem rád legraci, švandu, že jo, filmy. Legrační grotesky a měl jsem rád divadlo. Tedy ochotnický, pač v Kralupech jako státní divadlo nebylo, že jo. Takže jste dělal ochotnické divadlo. Ochotnické divadlo. Ovšem po večerech a dopoledne jste byl zaměstnán jako úředník, jako účetní. Jako účetní. Tak, takže komik začíná i v této profesi. Takhle. No nicméně jste se profesionalizoval posléze. Jak k tomu došlo? Takhle to bylo. Domluvili jsme se s televizí, tady s televizní redakcí Husa, tedy se jmenuje Husa, humor a satira, jo. Tedy tam byl vedoucí Jaroslav Dítl. A že bych jako tam mohl nastoupit jako dramaturg, jo. Že mám jako ten potřebný smysl pro legraci a takhle. Tak jsem tedy dal výpověď ve svém místě. A to už jsem nedělal účetní, a to jsem dělal na okrese
inspektora pro kulturu takzvaného. Jo? Měl jsem na starosti knihovny, pač já jsem děsně knihomol, já měl rád knížky. Tak jsem měl na starosti obecní knihovny v celém okrese, jo? Tedy okres Kralupy to byl ještě tedy. Teď už to spadá pod Mělník. No a tak jsem dal výpověď, že ho nechtěli mě teda pustit, tak jsem musel za sebe sehnat náhradu a čtvrt roku podle těch předpisů čekat, jo. No a přišel Silvestr 56, jo. Já měl nastoupit 1. ledna 57, respektive 2. jo, 2. ledna 57. No a tak jsem se koukal na toho Silvestra 56 a tam hráli scénku, myslím, že to byla Dítlova scénka, satirická, že jo, jak se tehdy dala vůbec dělat satira, že v nějakém podniku, takhle na chodbě nebo v kanceláři, nějaký čouhá z podlahy hřebík, jo. A všichni chodí okolo a každý o to zakopne od hřebík, natrhne si podrážku a takhle, jo. A všichni si stěžou, že to tak dál nejde, že ten hřebík jako s tím se musí něco vyřešit. Nikoho nenapadne samozřejmě, aby ten hřebík zatlouk, nebo jsme Češi, že jo. No a tak se jako o tom je to se jedná. Jenomže to bylo o Silvestra, a pak se to vysílalo živě, tedy přímo do éteru, tak herci už si to odpoledne učili, připravovali se, no a samozřejmě, že během toho těch příprav se trošku taky jako něco popili, takže večer byli řádně rozjařeni a přidávali si, jo, a teď si tam přidali toho, když se mluví o tom hřebíku, že jo, tak tam začali všichni skandovat, hřebík musí ven, hřebík musí ven. Jenomže hřebík byl veliký činitel z UV, jo? Tady měl taky dozor v rozhlase a v televizi. No ten to okamžitě si vzal teda za svý. No a jak to tedy fungovalo prostě na hodinu, že jo, tak prostě jsem tam 2. ledna přišel, tam nikdo nebyl z těch lidí, kteří tam byli dřív. No, stačili všecko přes neděli, jako přes toho. Přes všechno vyměnit. Dokonce tam nebyl ani pan profesor Kovářík, jakožto vedoucí uměleckého programu. No a tak jsem tam přišel. Nastoupil, no. Já jsem tam nastoupil, a přišel jsem jako nastoupit, že jo. A oni jako se udívají něco, jako tam si jako hledám, že jo, no já tady mám dneska nastoupit. Říkají, jo, bohužel, tak to my o tom nevíme. Staly se tady změny určité, potom Silvestru. No tak já neměl nic písemně, že jo, protože, no. No a tak jsem jako tedy odešel, no bo oni mi řekli, no my vám dáme vědět, jenomže to jsem si říkal, to se tak říká, že my vám dáme vědět. Ale oni skutečně nesklamali hoši a opravdu mě potom tam vzali. Mezitím jsem musel dělat něco jiného, pač na okresu už jsem se nedostal zpátky, že jo. Tak jsem se vrátil do svý původní zase fabriky, kde jsem dělal v Kralupech, v těch barvách, tak jsem tam topil, dělal jsem topiče pomocního samozřejmě, protože jsem neměl školení. No a pak jsem dělal v tírně zase do tření barev, že tam u těch válců. No a oni si pro mě přijeli jednoho dne, volali mě k panu řediteli, pan ředitel, tohle to máš tady jako návštěvu, tak jsem, a oni tam z televize, a tak jsem skutečně potom se dostal jako... Takže jste začínal v televizi, no. A pak jste přešel do rozhlasu. Do rozhlasu. To bylo zase, tam v té televizi jsem byl asi 3 roky, něco přes 3 roky. Tam byla krásná parta, tam byl doktor Pixta, že jo, a Zbyněk Vavřín, Franta Janura, celá ta tehdejší Malásek, Jiří a František Živný. No a jenomže oni nedělali kabarety. A já jsem měl rád kabarety, že jo. Ty začali zase dělat v rozhlase v těch, od toho roku 59-60, to jsem dělal se s nima, jako autorsky. A tak mě přetáhli tam, protože jsem měl jako rád tyhle ty... Tak a teď bych měl takovou otázku. Pane Zelenka, mě by zajímalo, v kterých letech, poněvadž jste byl jak v té televizi, tak v tom rozhlase, v kterých letech se v minulosti ta zábava dělala nejhůř? No tak nejhůř se dělala samozřejmě v tom, po únoru, v tom... Jo, jsem 49 až tak, než umřel Stalin aspoň, že jo? Ano. No, a potom zase v té, po 69. v té, jak se tomu říkalo, normalizace. Ano. Tak to bylo nejhorší, to byly nádherný prostě... Jak se dařilo satyře, co se to... No právě ty satyře, to byly nádherný, které... Případy, kdy se škrtaly věci naprosto jako tohle naprosto nesmyslný, že jo, krásný byl třeba v tom 70. roce potom, když se hrála Polská krev, že jo,
tak tam se zpívá ten sbor, že jo, jak hrajou ty karty, že jo, a zpívá 21, 21. Tak to nesměli, aby to lidem nepřipomínalo 21. srpen. Tak zpívali 25, 25. Všechno se to válelo, smíchu, paní věděli, že to... A cenzura byla spokojená. Tak ale to je zase tak moc veselé povídání. Já bych se dovolil, Ondřej. Mě by zajímalo, co vás jako humoristu dokáže rozesmát. No, tak já jako jsem vděčný divák, já nejsem takový ten jako, že jo, tak jsem zvědav, si mě budete bavit, jo, já jsem vděčný, já směl každý legraci. No, tak říkám, od dětství jsem měl rád ty grotesky, že jo, Laura Lahardy, že jo, Čeplína, Fríga a tak dále, že jo, Vlastu Buriana, samozřejmě Voskovce a Vericha. I když ty Voskovce a Verichovy filmy například nebyly tolik taková legraci, jako to divadlo samo, protože tam jsem taky chodil jako študák, že jo, do divadla, tak tam opravdu to bylo, tam oni se vzájemně odrovnávali, což byla ohromná psina. Jaký druh anekdot vy máte nejraději, nebo nejraději vypravujete? No, nejraději neslušný, samozřejmě. Ale to zase nemůžu na veřejnosti, aby nebyly stížnosti, ale no tak mám rád samozřejmě všechny anekdoty, pokud jsou vtipný, skutečně jak něco říkají. A nejradši mám právě proto židovský anekdoty, protože ty mají v sobě nejenom ten vtip, ale i takový tu moudrost a takový náboj poezie v sobě, jo? V tom všecko z nich se takhle skrývá. Třeba, můžu nějakou... No nějakou, právě, to, jsem vás chtěl požádat. Který mám strašně rád, jo? Třeba taky se ptali pana Kohona po válce, že jo? Jestli taky, on byl v té armádě východní, že jo? A jestli taky zastřelil nějakého Němce. Jo? A on říká, nezastřelil. On říká, proč ne? A on říká, víte, já jsem vždycky na něj namířil a koukám, on to samej východní Němec. Nebo se sejdou dva stařičtí pánové století někde v New Yorku, teď se dohovoří se nějak v kavárně a tohleto. A teď se doslechnou, jak mluví, já pocházím z Petrohradu původně. A ježiš, já taky z Petrohradu, no to je ohromný, tohleto. A poslechněte, tam byla v 17. roce nějaká přestřelka. Nevíte, jak to dopadlo? Nebo přijde pan Kohn na úřad a žádá o vystěhovalecký pás, že by se chtěl vystěhovat pryč. A oni mu říkají, no, proč byste se stěhoval pryč, jako co, tohle. On říká, víte, já mám k tomu dva důvody mám. A říká, jaký? On říká, no tak víte, já se bojím, že zase přijdou Němci, víte, a že nás Židy zase budou pronásledovat. A ten úředník říká, tak to ne, to se nebojte, to je tak ten režim tady, jak je teď, tak ten zůstane. A pan Kohn říká, a to je ten pravý, druhý důvod. Nebo zase si zavolají pana Kohona na kádrový oddělení a říkají, soudroukované, vy jste tady v tom kádrovém dotazníku uvedl, proškrtnul jste to tady, tu rubriku, příbuzní v cizině, že nemáte žádný příbuzný v cizině. Když přece máte bratra v Izraeli. Říkal, no to mám. No vidíte, tak nemůžete napsat, že nemáte příbuzný v cizině. A pan Kohon říkal, no jaký v cizině, on je tam doma, já jsem tady v cizině. No a ještě jednu na to, že poslali z Izraele vyzvědače, jo, do Prahy. No, asi před rokem nebo deseti, to je jedno. A říkali mu, pojďte se, přijedete do Prahy, jo, najdete si tu a tu ulici, jo, ten a ten, to a to číslo domu, a v tom domě bydlí jistý pan Kohn. Tam zazvoníte, řeknete heslo, voda teče nahoru. No. On tím pádem jako se s váma domluví a dávám další instrukce. Že? No tak vyzvědač přijel do Prahy, že? Vyhledal ten dům, stoupá po schodech, tak nahoru kouká na ty seduličky, tam je Kohn, že? Zazvoní, dveře se otevřou a vyzvědač říká, voda teče nahoru. Ten pán říká, co mi to tady povídáte, člověče, takový voda teče nahoru, zanesmí si. Říká, no jste přece pan Kohn, ne? No to jsem. No tak prosím, tak voda teče nahoru.
A ten pan Kvůl říká, jo, takhle, vy myslíte Kona vyzvědače, ten by mi opatřil. Poslouchalo by se celý večer. Pane Zelenko, vy jste vystřídal spoustu profesí, mimo jiné jste také filmoval. Kterou ze svých rolí byste rád zhlédl v naší kavárničce? No tak já jsem toho nafilmoval spoustu teda, čím dál menší věci, jo, vždycky jsem tam jako něco tak štěknul. No, taky jsem napsal takovou televizní komedii malou, která se jmenovala Silnice. A tam jsem hrál Hostinskýho. Proč si na to vzpomínám, páč vidím Hostinskýho, že byste třeba rád viděl, jak vypadá správný Hostinský. To určitě, to mě velice tak, zajímá. Tam hraju s Martinem Růžkem a Petrem Štěpánkem, který to jako mladík se tam vydává za lékaře, ale lékař není, že jo? A je právě přistižen. Tak to je v této tý... Takže prosím, Silnici s Hostinským Bedřichem Zelenkou. Nechutná? Ne, ne, je to báječný. Ale tady pan doktor není ve svých kůži, víte? Jo, a víte, že já taky. To pak. Já vám dneska, tak vám mě to tlačí ze spoda na srdce, no. Že se to dejchám. Já myslím, nevím, jestli jsou to leta nebo co. Leta? Vy jste ještě mladí. Jo, mladí, kolik byste mi hádal? 47. To, vy mě znáte. Co vás jste měl k obědu? No tadyhle, kuzený, jenomže s dráchem. No. Já si zítra zajdu k doktorovi. No kam byste chodil? Teď máme doktora tady. Jo, víte, pane doktore, že tady pana vedoucího prohlídnete. To přece tady nejde prohlížet. Ale proč by nešlo? To je pro ale vás přece maličko. Samozřejmě to je hnedka. Ale půjdem někam jinam, tady ne, tady ne. Pardon. Co? Veze. Oni se odvědejí sem. Ale tak tady. Tak si odložte. Můžeme začít. Já nevím, aby to nebylo něco. To víte, mám rodinu. Ale chlepa, buďte bez starosti. No. Hned to zjistíme, no, že... Co by to mohlo být? No, co by to mohlo být? Co by to mohlo být? No. Nedýchejte, jo? Nedýchejte. Tak. Jsem to gospocený. Nedýchejte. No a teď dýchejte zhlubok. No, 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 dál. No. Mám dál. Otevřte ústa. A řekněte A. A. No, a teď se můžete oblíknout. Počkejte, a co kdybyste udělal takovou retrográdní, a nebo přímo indikulentní kybernetické referendum, co? Co? No, ale to snad není třeba, nebo no, snad... No, proč to není třeba? Ne, poslechněte si sám, pane kolego, poslechněte si. Ještě rád, dovolte. Pane, taky lékař? No, profesor. Proč to se mnou tak vážný? Ale kdepak. Dobrý je to. To je ten hrách, pane vedoucí. Hrách, srdce máte jako zvon. Řekněte paní manželce, ať vám udělá odvar z feniklu a pořádně se proběhněte na vzduchu. Ale to je přece naše zpívající Alenka. Vyzkoušíme si ji? Proč ne? Tak, povězte nám, holčičko, jestli pak znáte jméno nejpopulárnější postavy z dob prvních krůčků českého filmu. Neznáte, no přece Viktor Ponrepo, vlastním jménem Dismas Šlambor, majitel prvního stálého biografu v Praze. Takhle nemůžete na Alenku. Alenka je z nás nejmladší, možná tady musíme dát nějakou otázku takovou, řekl bych, současnou. No, prosím. Například, povězte nám, holčičko, které je nejmenší kino u nás a kde, v kterém městě? Nevíte to, víte? Tak jedno je v Plzni a druhé v České Lípě a představte si, že do každého z nich se vejde 42 diváků. No, tak aspoň jméno nejpopulárnějšího mravence, no. No přece Ferda. To je tak, když se nechodí do kavárníček včas. Pánové chtějí být opět nejvtipnější. Alenko, a znáte jméno nejurážlivější české herečky televizních kavárníček?
Ti dva se tady dneska chlubí, jaká znají všechna nej, a přitom to mají vyčtené z této knížky 1000 československých nej od známého sběratele kuriozit Ladislava Kochánka. Já jsem se v ní mimo jiné dočetla o jednom pánovi, kterého bych tady chtěla dnes přivítat a osobně ho představit. Můj dnešní host, pan Vít Holubec. Sportu zdar a fotbalu zvláště. Pane Holubec, vás představovat divákům televizním by bylo jistě jako nosit dříví do lesa, ale dovolte, jedno si přece neodpustím, a to. Nejvíce sportovních akcí přenášených československou televizí komentoval Vít Holubec. Od první, kterou bylo naše hokejové utkání se švédským celkem IF Leksand 11. února 1955 až do konce roku 1984, jich bylo 1865. Při tak velkém počtu dosáhl řady dalších nej. Tak například, a já si vás vyzkouším. No prosím. Nejvzdálenější místa přenosů. No tak zcela určitě Tokio, olympijské hry 64, Buenos Aires, mistrovství světa v Kopané 78 a třikrát Mexiko 68, olympijské hry 70, mistrovství světa a ještě jednou mistrovství světa v 86. roce. Výborně. A víte, které bylo současně nejvýše položeným místem? Mexico City. Kolik? 2240 metrů nad mořem. No, správně. Jeho nejnebezpečnějším přenosem byl? Horolezecký přenos výstupu na skálu Kapelník v Prachovských skalách, kdy jsem visel na laně společně s horolezcem a fotografem Heklem. A nejpříjemnější? No, tak samozřejmě. 1976, Bělehrad, mistrovství Evropy, finále, naše vítězství a panenková penalta. Chybí v tom výčtu nějaké vaše sportovní nej? No tak možná, protože u závěrka byla dříve, než k těm dalším nej, která mimochodem nemám moc rád, došlo, tak byl taky nejkratší přenos, dokonce z italského Milána, to bylo při evropském fotbalovém poháru, hrála tam Dukla, jeden den se promlhu nedohrálo a druhý den došlo k tomu nejkratšímu přenosu. Řekl jsem dvě věty rámované eurovizní znělkou. Napřed sportu zdar a fotbalu zvlášť a potom utkání se nehraje. To je krásné. No a samozřejmě tam jsme mluvili o tom nejnebezpečnějším přenosu na tom Kapelníku, ale já jsem zažil v 61. roce ve Varšavě takovou záležitost, která tehdy se do téhleté knížky vejít nemohla. Bylo to tak, že se jela první etapa kolem Varšavy a na stadionu desetiletí byly prémie. A mezi tím tam probíhala cena národu, tedy parkour jezdecký. A protože byl protivítr, tak se cyklisté spozdili, tak organizátoři velice pohotově zorganizovali přehlídku koní. A nám komentátorům dali listinu, na které byly ty koně popsány. Teď na obrazovce to vypadalo nádherně, kůně ušlechtilé zvíře, i když já se ho bojím, obejdu tři bloky, abych se mu vyhnul. No ale mluvím jaksi velice účeně a zasvěceně, ačkoliv tomu nerozumím. A ve chvíli, kdy říkám, toto je nádherný anglický plnokrevník z chovu, tak se mi ozve telefon z Prahy, neboť z řídící stanici je komentátor vždycky spojen a tam mi říkají, co blbneš s anglickým plnokrevníkem, my máme na obrazovce Chruščova. No tak jsem ten mikrofon, co jsem takhle držel, takhle hodil na zem a Luboš Pecháček, který seděl vedle, pohotově vzal rádio tranzistové, které měl, pustil hubu a dal to k tomu a přemýšleli jsme o posledních věcech člověka. Nicméně samozřejmě nás zajímalo, co se vlastně stalo. No a protože tehdy televizní trasy ještě nebyly tak vybudovány a naopak televizní signál šel z vysílače na vysílač, tak na trase Varšava, Katovice, Ostrava, Československo, v Katovicích nějaký doveda si říkal, už je těch koní dost, tak spustil do vysílání filmový týdeník. A bombác, já tedy s anglickým plnokrevníkem na Chruščovovi. Chtěla bych se vás zeptat, jak jste se vlastně dostal k televiznímu sportovnímu komentování? No, to je trošičku jako z Kulíkova kalendáře, protože mně se splnil dětský sen, já jsem tak jak si někdo hraje, já nevím, třeba na
četníky a na zloděje nebo na machine film, tak já jsem si hrával vždycky na Josefa Laufra. A já jsem nakonec později měl tu čest se s ním nejen poznat, ale dokonce i u jednoho mikrofonu sejít. První mikrofon jsem získal tím způsobem, to bylo za války, že s jedním spolužákem jsem ho vyměnil za tretry. Tak se dělali takové ty handly. No a ten mikrofon jsem používal prostřednictvím rádia jako zesilovače a reproduktoru, že jsem vysílal jako takový atletický závod a fotbal, co jsme kluci dělali na ulici. A taky, a to se přiznávám po dlouhých letech, že jsem třeba postavil rádio do okna a teď jsem si vyčihl třeba sousedku, bydleli jsme v Mladé Boleslavi v takové vilové čtvrtce, takovou, kterou jsem neměl třeba zrovna rád. A když vypochodovala na ten chodník, tak jsem začal do toho mikrofonu dělat sirénu, jak při akutním leteckým náletu. A to jste neviděli, ty fofry do krytu, kterýma jsem je tam posílal, což tedy bylo zneužití mikrofonu a to by se stávat nemělo. No ale toužil jsem po novinářské práci, začal jsem v novinách, dokonce tady v Ostravě, v roce 47. Pak jsem přišel do rozhlasu a z rozhlasu už byl krůček k tomu, když se narodila televize do televize. No a při tom prvním přenosu, který jste vzpomínala, jsem se chytil drábkem a uvízl. Máte nějakou kuriozitní vzpomínku, takový kuriozní, nejkurioznější brept nebo nějakého svého kolegy? No tak, podívejte, breptiky to je taková záležitost, která musí provázet každého, kdo se živí tím, že mluví. Já tomu říkám, že to je rodný bratr tiskarského Šotka. A dokud budou breptat herci, spíkři, komentátoři, tak to bude dobře, protože to bude vidět, že to nedělají stroje a roboty. Ale samozřejmě, že ten brept vždycky vyvolává úsměv na tváři toho diváka a posluchače a tomu interpretovi teče studený pot po zádech. Já jsem jednou při sportovním zpravodajství prohlásil velice suverénně, že mistrem světa v pětěrním moderboji se stal Novikov. Nebo taky se může stát, jako, že říká kamarád, není divu, že domáci dostali v závěru utkání další tři branky, protože hráli s úplně odkrytým zadkem. No, ale taky krásná záležitost slavnostního zahájení zimních olympijských her v Sapporu. Modré nebe, barvy všude a tam skupina dětí a ty měli takové ty barevné balónky. No a komentátor samozřejmě v slavnostní chvíli tohoto okamžiku říká, a teď ty rozkošné japonské dětičky vypouštějí k modré obloze větry. Samozřejmě bylo by toho hodně a bylo by to spíš jaksi takové nesolidární, ale rozhodně bylo hezky, když jednou jsme vysílali fotbal, měli jsme poruchu v obraze i ve zvuku, což se samozřejmě stává. Mimochodem, když je porucha v obraze, to se mně vždycky líbilo. To jsem říkal, teď jsem já, ale teď můžu říkat, co chci, když to je obráceně, tak je to horší. No a když bylo po té poruše, tak jako jsme začali a režisér dává pokyn, omluvte to. No a můj spolukomentátor říká, prečáp tě, ropuchu. Tak to je krásné. Ale vraťme se zase zpět ke kavárničce, naší kavárničce, kde se nejvíce mluví o filmu a o komicích. A já si vás zase trošku vyzkouším. Vaše nejúspěšnější role ve filmu. No, tak já mám za sebou 25 celovečerních filmů, ale prosím vás, já jsem v životě neměl žádnou roli. Já jsem vždycky dělal televizního komentátora. Jednou to bylo ve filmu Jaroslava Čecha Fotbal. To bylo takové docela normální. Moc dlouho se ten film nehrál, asi kvůli mě. A pak taky byl sedmidílný seriál Klap zubova jedenáctka, modernizovaná pohádka pro dospělé. Tak tam jsem taky jaksi měl takové jakoby herecké výkony. No a jestli vám chybí ty další filmy do toho výčtu, tak tam jsem hrál vždycky ten hlas z televizoru. Já mám pro vás také jedno nej. Je to první písnička z prvního zvukového českého filmu, Když struny lkají, a má docela milý název Koukej, ty mě houpáš. Mohu vám ji věnovat? Můžete, ale v tom filmu jsem určitě nehrál.
váhou plémě ještě říš. Za sukní každý z nich letí hned. Běda té, která jim hloupě uvěří. Běda té, která neřekne hned. Koukej, ty mě houpáš, tyhle fóry už dávno znám. Kam se na mě soukáš, stáhni rolo a zavři krám. To mě mrzí na tebe, že máš v povaze, že dovedeš vlastně šidit na váze. Však s tebou počít si mám. Nemysli na mysli, že má hvězdičky, kdo tě zve dívat se na měsíc. I když ved o nich řeč večer celičký, můžeš hned se mu vysmát a říct. Ty mě houpáš, tyhle fóry už dávno znám. Kam se na mě soukáš, stáhni rolo a zavři krám. To mě mrzí na tebe, že máš v povaze, že dovedeš v lásce šidit na váze. Houpáš, co však s tebou počít si mám. Tak už si to konečně vem. No, to je pro mě? No, jistě, podívejte se. To myslíte vážně? No, prosím. Tohle myslíte? No, řekněme, že by to mohla být nejmenší a nejlehčí fotografie, ovšem nejtěžšího českého herce. Tak to je v pořádku. Přátelé, milili byste se však, kdybyste si mysleli, že na fotografii je Jan Libíček, nebo že to je fotografie z rodinného alba Vítězslava Černého. Tenhle herec totiž byl známý už nejenom po válce, ale už i před válkou. Podívejte se, František Černý. Mimochodem s tím Vítězslavem Černým neměl nic společného. František Černý, člen Osvobozeného divadla, známý z mnoha filmů, například Hej Rup, Svět patří nám, Peníze nebo život, Městečko na dlani u nás v Kocourkově, no a z mnoha dalších a dalších filmů. Do roku 45. chybilo na 1,60. A po válce to byly další filmy, například Císařův pekař a Pekařův císař. Vzpomínáte? Mluv, že se elixírem rádi. Elixír se ne a nedaří. A kolik času ještě budeš potřebovat? Snad týden. Snad den. Snad 8 let. Avšak nezahálel jsem. Nemají kozené mandragory. Vařil jsem kozenitku nadmutou s rozemletým netopírem. A hle, co jsem obdržel. Jedinečné leštidlo na parkety. Otec přijde z polerole. Podlaha matná, okna slepá. Jak se mu má líbit doma? Sotva pojí, do hospody spěchá. Jen na dva prsty lehce nabere, rozetře a suchým klůckem snadno vyleští. Zbývá jen vymyslet jméno. Horní astrolog jeho císařské milosti. Ow!
hlavně, že se císař dobře baví. My za nic nemůžeme. To tamhle dělal pokus z kota. Ale no tak, pane vrchní, co to... Já se omlouvám, Ondřej, ale pozor. V téhleté obálce je jméno nejstarší české herečky. Jejíž datum narození spadá ještě do minulého století. A pozor po druhé, tato herečka je dnes mezi námi a přijala naše pozvání. Prosím? Takže tuto obálku nemusím ani rozlepovat, protože pojďte se mnou. Vážení a milí, vítám v naší kavárničce velmi vzácného hosta, paní Annu Kreutzmannovou. Děkuji. Prosím, něco sladkého. Já na paní Kreutzmannovou musím prozradit hned v úvodu jednu takovou věc. V roce 1930 to byla ona, kdo propůjčil hlas Máničce z Kupova, z Pejbla a Hurvínka. Poslouchejte. Už je ovšem velmi stará deska. Ano, ano, vážení přátelé, tato ukázka je stará téměř 60 let. To je něco úžasného. Tak. Paní Kreutzmannová, ovšem vaše Prosím. Divadelní začátky, ty spadají ještě do mnohem dřívější doby, že? Ano, ano, ano. Mohla byste nám ty svoje první krůčky přiblížit? Mohu, ráda. To mě byly tehdy asi 3 roky, když jsem poprvé přešla v plzeňském divadle scénu. A hrála... Ve třech letech, já dovolte, v kterým roce to teda bylo? 1902. To byl první zážitek. A potom přišel druhý. Tehdy si přál Wendelin Budil, ředitel tehdejšího, tedy plzeňského divadla, tehdejší ředitel, který tam byl jmenován ředitelem od roku 1902 do roku 12, 10 let, plných 10 let. Přišel ze Starého divadla, kde také hrál, ovšem tam byl jako člen. A byl tam s mým otcem, protože do Starého divadla přišel Pavel Švanda ze Semčic, který měl kdysi divadelní společnost a můj otec k němu nastoupil angažmá. Tak tam se sešel s celou řadou herců, kteří potom hráli v různých divadlech, že ano, a proslavili se. A tak se také stalo, že byla pozvána do plzeňského divadla ředitelem Budilem bývalá členka Tylovy divadelní společnosti, že ano, Marie Ryšová. Ta hrála ještě ve společnosti Josefa Kajetána Tyla. A když jí bylo 70 let, tak ji teprve angažovalo Národní divadlo. Taková to byla významná herečka. A tuto herečku pozval ředitel Budil do plzeňského divadla, aby zahrála Šestákovou v Paličově dceři. Můj otec tam hrál v Paličově dceři tu hlavní roli. No, teď byla celá řada dětí, že jo, kterou Paličovi, tedy Paličovi, ne, ale rodina měla toho Paliče. Takže nejmladší holčička, tak to bylo tak kolem 4 let. A Budil vyslovil přání, Kreutzmanne, přivejte vaši Andulku, bude hrát. Tatínek mě vzal za ruku a vedl mě do divadla. A celou cestu mě kladl na srdce. Dobře se na tu paní dívej, sleduj jí. To je veliká česká herečka, která hrála s Josefem Kajetánem Tylem. Aby si na to nikdy nezapomněla, že si s ní stála na jevišti. Já jsem vůbec za svého věku toho tolik prožila.
Až jim je to hanba, protože já musím informovat lidi, co se stalo před téměř 90 lety, že jo? Jak to bylo, když jste přišla do Prahy a jak to bylo s tou Máničkou? A hráli jsme právě v divadle u Vericha. Osvobozeném divadle. Tam byly dětské představení, že ano? No a my jsme tam hráli a hráli jsme tam hru, která se jmenovala Kašpárková maminka. Ano. Paní Boubínová, ta zpěvačka, co byla u skupy, tak ta hrála tu maminku, mluvila a já jsem mluvila Kašpárka. A Kašpárek leží na lůžku a naříká, je nemocný a ona ho konejší, že jo. No tak samozřejmě já jsem stála nahoře nad jevištěm a tam jsem mluvila a s Kašpárkem pohyboval někdo jiný, že jo. No a mluvím a takovým naříkavým hlasem a jak je mi špatně a tak. No načež jsem viděla v portále stát Vericha. Jako obvykle chodil v tom burnosu, ruce v kapsách, klobouk na hlavě a tam si stoupl a teď se díval na to jeviště, na toho Kašpárka, jak se tam pohybuje a zase zvedl hlavu, podíval se nahoru. Kdo to jako mluví? Nevěřil svým očím. Zase se díval, zase nahoru. Já byla těsně pyšná, že Verich se přišel podívat, že mě slyší, rozumíte? No a bylo po představení a skupa mě říká, poslouchejte, Andulajs, když jsem vás teď slyšel mluvit toho Kašpárka, tak mě napadlo, co kdyby jsme mi udělali loutku holčičky a vy byste se pokusila jí mluvit. Možná, že by nám to vyšlo. Holčičky k Hurvínkovi. Hurvínkovi. A že by to byla nikoliv zvlášť, jak bych vám to řekla, sestra toho, víte? Nýbrž Hurvínkova kamarádka. Ne Hurvínkova sestra, ano. Ale kamarádka. A já jsem říkala, no to já nevím, a to mám, to bych měla mluvit. No zkusila byste to, já jsem říkala, no zkusila bych to, ale jak jste na to přišel? No jel jsem do Budějovic s kamarádem, ten měl s sebou dcerušku, malou holku, asi 6letou, a ta pořád celou cestu brebentila. A mě napadlo, co kdyby měl Hurvínek kamarádku, že jo? Dobře. Tak jsem říkal, no jo, tak skup, co já bych musela napřed vidět tu loutku. No a teprve, když jsem ji viděla, rozumíte, tak jsem si říkala, tak teď musím pro ní najít rejstřík. No, tak se pokusím se, no po té bábě a po těch čarodějnicích a tak, no, zkusím to. No tak najednou z toho vyplunul hlas a já jsem přišla skupovi a říkám, skup, co myslíte, stačilo bych, kdybych to mluvila. No, pane Spejblá, to já jsem myslela, že on Hurvínek chtěl, abych sem s ním šla na píseček, ale já s ním nepůjdu, just ne. No. No. Paní Krojcmarová, my vám moc krát děkujeme za vaši návštěvu a za vaše krásné vyprávění. Krásné, no. A dovolíte, abychom vám věnovali jednu písničku. Prosím, samozřejmě budu ráda. A o čem si myslíte, že ta písnička bude? Bude o Hurvínkově Máničce, pochopitelně. No tak tím líp. Takže ještě jednou děkujeme. No prosím, prosím. Tvůj pohled vlahý jistě ji provází. Na draku z papíru odlétla vzhůru za to, že držela pečlivě šňůru. Ztratila se mi Mánička, byla celá dřevěná. Nezbyl mi po ní ani dopis, který by začínal tak hezky, drahý můj, že by si našla jiného Hurvínka, silnějšího, hezčího, s většíma ušima, ne. Šla sama pouštět draka, tak jak to děti na podzim dělají, a ten s ní nejspíš někam uletěl. Kdo prosím najde mou Máničku, ať mi pošle zpět v maličkém balíčku. Je
jestli mi přijde ten drahý balíček, budu ta nejšťastnější loutka v divadle Spejbla a Hurvínka, Praha 2, Vinohrady, Římská 45, poštovní směrovací číslo 120 00. Nezlob se, malý, že ti pryč odchází tvůj pohled vlahý, jistě ji provází na draku z papíru. Odlétla vzhůru za to, že držela pečlivě šnůru. Milý Jeníčku, hrozně jsem se v tobě zklamala. Tvrdil jsi mi, že jsi svobodný bez závazku a zatím včera tvoje paní s oběma roztomilými caparty... Ukryte. Ale to je kolegy. Vždyť vy tady nemáte žádného kolegu. Ano, tak. A, už rozumím, kolego. Raději mi řekněte, jakými písničkami se budeme dnes večer loučit? To je zajímavý. Budeme se loučit, řekl bych, nejrozvernějšími písničkami, které jsme kdy v kavárničkách zpívali. Písničkami z let 20. 30. I nejchoulostivější tam budou. To mě něco zajímá. Já jsem si to hned myslel. Nashledanou, přátelé. Nashledanou. Věhličí, tam si každý zacvičí. Pavlína tam taky byla, ta si řádně zacvičila. Nám zábavou je tělocvik, to činí ducha veselého. Já jsem mladá vdova, vdala bych se znova za mladého muže, který něco zmůže. To srdéčko moje nedá mi pokoje, já se musím vdát. Jenom věrnému chci lásku dát. Mám žábu buclatou, napřed vzadu kulatou. Ta je podle mého gusta na všech stranách řádně tlustá. Já mám žábu buclatou a mám ji tak rád. Vždycky si ji poplácávám, než jdu večer spát. Pojď sem, můj mazlíčku, dáme si hrát tu poslední. Vidím ti, malíčku, že mne máš rád, pojď dřív, než se rozední. Kdo v mládí nic nerozhází, stáru mu přec něco schází. Trapne ty, nesi to, kde bych bral furt energii, když to mám už odbyto. Čert, aby vzal tuhle noc, nohy se mě přesou moc. Her nice ando, nesi to, netrapne ty, nesi to. Kusa sem, kusa tam, co pak já je počítám, když
chuť mám, tak si dám, to je štráků. Pusa sem, pusa tam, kratší, delší, to já znám. Z těch věcí už přeci nemám strachu. Kdo má ženušku silnější, tomu se líbí štíhlejší, to máte vždycky tak, nebo zase naopak. Kdo má ženušku štíhlejší, tomu se líbí silnější, tím se však nehřeší, to jen zrak se potěší. Polka, dej si pozor na klubka a nevěř ničemu, co kdy ti nakuká. Dneska skoro každý muž je lump a kouká ověno, jak by tě slibuje ti hory doly a pak pistolí tě skolí a to bolí. Při nejmenším hlavu oťuká kamenem takzvaným opukám.